Ahoj, zdravím vás děvčata, mám ho. Našla jsem klíč k radosti. Teď právě sedím nahoře klíč v Lužických horách. Stálo mě to teda hodinu supění do kopce, ale stojí to za to. Nádherný výhledy. A ten nadhled. Takže všechno, co vidím tamhle dole, je malinkatý. Lidi malinký, věci malinký, problémy malinký. A tady nahoře mě nic netrápí. Je to super. Jsem nadšená. Takže zdravím vás a přeju vám taky nadhled ve vašem životě. Ahoj, Stáňa.